Tak, dneska jsem si dala výzvu hajecký kopec. Na hladký humor úplně. Sice jsem to zapomněla to zapnout, ale že tady stojím, tak to je důkaz, že jsem to vyjela. A tady bydlíme. Tam. Pecka, pojď ještě kousek. Jenom to zdechy. No, máš tam bedničku, máš, ne? No, teď už si to nikam nepojede. No vidíš to? Dobré, ne? Nebylo to také hrozné. No. Lehnul si? Já jsem za perku a začal mi skakat a BS-ko, které jsem si nevypl. Řídítka si nech úplně volně, nemej pevné ruce. Perka říká, to máš mít kuřátka mezi rukama a tím a ty kuřátka nesmíš zabít. Aha. Jo, musíš mít furt kuřátko tady mezi tím a nesmíš ho zabít. Tak jo. Nesmíš ho rozmačnout. A jeď normálně v tom rigolu, to máš lepší vždycky, jo? Jemně, nemačkej tu brzdu agresivně, pomaličku, v klidu. Dobrý, pojď, nastup, dostupaček, běž dostupaček. Tady potom existuje v tom obor je taká pěkná cesta, tam mi nepojedem nebo. Dobrý. Dobře, zdechni to, Marko, v klidu, nezvedej to sám. Nemorduj se s tím, ty vole. Ty jsi strašný hr, fakt nezvedej to sám, jo? Kde, kurva? To je tady v tom, víš, to si ti vždycky pohne. To je dobré. Tu pojď. A, co to? Dobré? Cítím to. Máš to chciple? Chceš pomoct? Jde na zemi. Počkej, ti pomůžu. Vidíš chvilku, jo? Jo, už jsi nahoře? Vyboje, ne. Už si nedáte říct nikdo. Dobře ty. Zkušeně. Tak to mohlo vypadat.